Dostali jsme zprávy, že orkové znovu nabírají na síle. Nedávné útoky na internační tábory jsou toho dostatečným důkazem. Souhlasím. Horda skutečně je v pohybu. To je směšné. Můj národ nebude jen tak stát a dívat se, až se nám horda objeví přímo před naším prahem. Orkové nejsou tím, na co bychom se tu měli soustředit. Kolikrát se ještě budu muset opakovat? Králi Terenasi, musíte uposlechnout mé varování. Ta nákaza, která postihla severní teritoria, může být nedozírné následky. Nákaza? Vy kouzelníci už snad přicházíte úplně o rozum. Podívejme se na to z nadhledu. I kdyby ta nákaza pro nás znamenala nějakou hrozbu, co navrhujete, abychom s ní provedli? To je prosté. Jak jsem již řekl, v Kirin Tor jsou připraveni dát vesnice do přísné karantény. Karanténu nezavedu bez toho, aniž bych měl hmatatelný důkaz vašich tvrzení, velvyslanče. Lid Lordaeronu již vytrpěl dost, než aby se stal vězněm ve své vlastní zemi. A přesto už vězněm je dobrotivý králi. Co to má znamenat? Kdo vlastně jste? Lidstvo je ve smrtelném nebezpečí. Znovu se blíží záplava temnoty a celý svět stojí na prahu války. To už stačilo. Stráže, odveďte toho šílence. Vyslechněte mě! Jedinou šancí pro váš lid je cesta na západ. Do zapomenuté země Kalindu. Jste vážně šílený. Velvyslanče! Já sice nevím, kdo jste, nebo v co věříte, ale teď není nejvhodnější doba na nějaká proroctví. Naše země skutečně trápí válka, ale měli bychom to být my, kdo rozhodne, jak nejlépe chránit náš lid. Ne ty. Teď mluv! Už jednou jsem se v lidech zklamal a nehodlám to udělat znovu. Jestliže ty moji pomoc nepřijmeš, pak budu muset vyhledat někoho jiného, kdo ano. Varováni byli. Osud mají nyní ve svých rukou.